Dobrý den, u další naší online hodiny fyziky. Ptáte se, o čem to dneska bude? Vidíte tam za mnou ten magnet? Tak magnet víte, že působí na železné předměty, že je přitahuje a přitahuje silou a právě o silách se dnes budeme bavit. Takže dnešní kapitola se nazývá Síla a její vlastnosti a podkapitola je tedy síla. Už tady ten obrázek nám sám napovídá, jak můžou balóny létat. No musí působit nějaká síla, která působí směrem nahoru, díky které ten balón může se vznášet a případně letět směrem nahoru. A o tom si povím něco až později. Tak, možná někdo z vás má představu takovou, že síla znamená, že teda má svaly jak Arnold Schwarzenegger. Samozřejmě s tou silou to taktéž souvisí, ale my se dnes nebudeme dívat na sílu z pohledu mladého sedmáka, ale z pohledu fyziky. Takže síla je fyzikální veličina a z minulé hodiny jsme si říkali, co je to vzájemné působení těles, že každá dvě tělesa na sebe vzájemně působí a můžou na sebe působit buď to v dotyku nebo na dálku. No a síla popisuje, jak na sebe tato tělesa vzájemně působí. Značí se písmenem velké F jako force z angličtiny a jednotkou 1 N a pramení to právě z fyzika Isaaca Newtona, který se zabýval touto problematikou. Tak, příkladem může být třeba tady toto zadání. F rovná se 10 newtonů, což znamená, F je označení síly, 10 je hodnota, N je jednotka. Tak, můžeme si ukázat takový příklad. Pokud byste vzali míč, ten míč zvedli do nějaké výšky a pustili ho, tak ten míč dopadne na zem. To znamená, působí na něj nějaká síla. My víme v tomto případě, že je to síla, která působí na dálku a že je to síla gravitační a od naší země. To znamená, naše země si tady ten míč přitahuje sílou F. Tak, neexistuje jenom jeden druh síly, samozřejmě sil máme větší množství, tak my si tady několik sil ukážeme, takové síly, které, s kterými už jste se mohli setkat. Takže já tady ukážu nějaký obrázek vždy a zkusíme odhadnout, kde by mohla působit nějaká síla. Tak správně slyším, že ta dívka tahne za sebou nějaký kufřík, takže musí působit nějakou silou, aby ten kufřík tahla. No a taková síla se jmenuje tahová. Tahne za něco, tak tahová. Tak tady naopak ten pán do té skříně tlačí, takže je to síla tlaková. Síla, kterou se ta skříň brání tomu tlačení, to je právě síla třecí. Určitě jste někdy zkoušeli chodit třeba po ledě, tam je tření velice malé, takže se chodí velice špatně, naopak třeba po nějakém kamenité, zhrubém povrchu, po koberci se chodí naopak velice dobře. Tak, tady máme další ukázku, tu už známe, tady máme sílu gravitační od naší země. Tak, co zde? Tak, tady když bude ta ještěrka, nebo ten vysokozdvižný vozík, jemu se říká ještěrka, pokud bude zvedat tady tu bednu nahoru, tak samozřejmě ta bedna bude působit silou směrem dolů, tíhovou. Jsme na povrchu země, tady působí nejenom síla gravitační, ale také ostředivá a my víme už, že ta tíhová je výslednice těch dvou sil. Jo, takže tíhová síla působí na nějaký závěs nebo na nějakou podložku. Tak, tuto sílu určitě známe, to je síla magnetická a síla, která uvádí do pohybu částice s nábojem, je síla elektrická. U tohoto letadla, a to je právě ta situace i toho balónu, který jsme měli úplně v úvodu, tak to je síla, která působí směrem vzhůru a je to síla vztlaková. Takže máme zde několik příkladů sil. Samozřejmě my postupně ve fyzice se
Ty síly budeme probírat podrobněji, jak magnetickou, elektrickou, tak i tu gravitační, slakovou, i tu třecí. Tak, co může síla působící na těleso způsobit? No tak samozřejmě může to těleso uvést z klidu do pohybu. Můžeme si uvést obrázek, tady ten hoch má míč a v okamžiku, kdy do něj kopne, tak ten míč uvede do pohybu. Může fungovat i opačný proces, to znamená, fotbalista stojí, dostává přihrávku, míč letí k němu, on si ho zastaví nohou. Takže může těleso, kterým v tomto případě je ten míč, tak může to těleso zastavit. Může ho také zrychlit. Tak tady máme ukázku, tak podívejte se, jak v okamžiku, kdy ten baseballista drží tu pálku, tak vidíte, jak s ní mávne a jak ta pálka zrychlí. Může také zpomalit, tak to je situace, kdy vidíte, že nakonec se ta pálka zastaví, to znamená, on ji přibrzdí tak, aby ho nepraštila dozad. Může také změnit směr pohybu, vidíte, že ten míček letí směrem k tomu baseballistovi, letí směrem k němu, ale on ho odrazí zpět. To znamená, vidíte, že změnil směr pohybu toho míčku. No a také může způsobit deformaci. O tom jsme si mluvili minule. Tady vidíte, to jsou takzvané crash testy, kde se testuje bezpečnost aut. A viděli jste na té ukázce, že když to auto narazí prostě do nějaké přepážky, tak se zdeformuje. Tak, takže to jsou situace, které můžou nastat. Takže ještě jednou, síla může těleso uvést z klidu do pohybu, může ho zastavit, zrychlit, zpomalit, změnit směr pohybu, nebo může zdeformovat. Myslíte, že může působit několik naraz, že ho třeba uvede z klidu do pohybu a ještě ho zrychlí? Tak asi z klidu do pohybu ho i zrychlí. Může ho také zrychlit a současně může změnit směr pohybu? Může. Může ho i zdeformovat v tom okamžiku. Takže může nastat i několik těch situací současně. Tak, my si tady ukážeme ještě teď další věc. Budeme si zavádět další pojmy, které se silou souvisí. Tak máme tady takový pokus. Máme zde tušku postavenou takto na stojato a můžete si tento pokus i vyzkoušet sami vy před monitorem počítače. A zkusíme teď do té tušky strčit třeba prstem tady v té výšce téměř nahoře. Tak, a co se stane? Pokud ten pokus provedete, tak určitě zjistíte, že ta tuška začne se překlápět tady směrem pro mě doprava. Tak, vezmu stejně velkou sílu, ale zkusím do ní ťuknout ze spodu. Co bude dělat tuška? No, tuška začne padat na druhou stranu, na pro mě doleva. Co se stane, když ťuknu do té tušky a já teď nazovu ten bod přímo do těžiště, tak se ta tuška bude pohybovat směrem doprava celá. Tak, máme tady třikrát stejně velkou sílu, stejný směr. Pokaždé se ten účinek na tu tušku byl jiný. Jednou ta tuška se překlopí doprava, po druhé se překlopila doleva, takže jednou doprava, po druhé doleva a po třetí se pohybuje celek doprava. Tak a to, kde ta síla působí, tak se nazývá působiště. Takže působiště síly. Máme zde obrázek, na tom obrázku máme bričku, kterou tahne kůň. A toto je místo, ve kterém je upevněný ten tah toho koně. Tak ten kůň tahá silou F tu bričku za sebou. Tak a to je to, co teď pro tu sílu si zavedeme. To znamená, bod, ve kterém ta síla působí, se nazývá působiště síly. Takže pro nás je toto místo, kde působí ta síla. Pokud vy praštíte do balónu, tak v místě, kde praštíte do toho balónu, je to působiště té vaší síly. Pokud ťuknete do té tušky, tak právě v místě, kde do ní ťuknete, je to působiště. Tak, pak si zavádíme ještě další dva pojmy pro sílu a je to její velikost a směr. No a pokud se budu držet toho obrázku, ten kůň tahá tu bričku směrem doprava, to znamená směr působení té síly je dán právě tady tou šipkou a velikost je dána velikostí tady té úsečky
kterou jsem znázornil tu sílu. Takže velikost a směr je dána šipkou. Tyto tři údaje nám popisují každou sílu. Pokud jeden z nich neuvedeme, tak ta síla není jednoznačně zadaná. To znamená, když bych zapomněl říct směr, tak je to dost velký problém, protože já nevím, jestli třeba mám tlačit nebo mám tahat. Pokud bych neřekl působiště, tak nevím, jestli mám tlačit na jednom konci nebo na druhém konci té tyče. Jo? Takže musíme uvést všechny tři informace. Velikost, směr a působiště. Tak, zkoušíme si tady takovouto simulaci. Takže máme zde takovéhoto robota, má tlačit do nějaké betny. Vidíte, že zatím nepůsobí žádnou silou. Tak, já ho nechám teď působit, takže... Vidíte, on teď působí silou a začíná ho uvádět do pohybu. Pokud by začal tahat z druhé strany tlačit, tak zastaví. Já tady zkusím znázornit ty síly. My už teď víme, že z minulé hodiny, že pokud působí síla, tak vidíte, že v tomto okamžiku působí robot na bednu, bedna působí současně na něj a ten robot, pokud nebude působit větší silou, než je právě ta třecí síla, tak nepřetlačí. Tady už vidím, že působí větší silou, ta oranžová síla je větší a tím pádem uvede do pohybu tu bednu. Pokud začne působit v protisměru, tak tu bednu zastaví. Tak, tak to by bylo jenom tak na ukázku, jak může vypadat to působení síly. A vidíte tady, i můžeme si ještě ukázat, že velká síla, menší síla, síla v opačném směru, nulová síla. Tak, jak znázorňujeme sílu? No, my jsme si to před chvíli ukazovali, takže zkusíme takový jednoduchý příklad. Máme znázornit sílu o velikosti 6 N. Takže první, čím začneme, je, že si narysujeme přímku, v jejím směru ta síla bude působit. Takže přímku. Vyznačíme si působiště, takže to je to místo, ve kterém bude ta síla působit. Potom si zvolíme nějaké rozumné měřítko, to znamená 6 N, tak se nám přímo nabízí, že 1 N bude 1 cm. Kdybych dal 5 cm, tak je to tady, bych musel 30 cm mít úsečku, to je moc velký. Musím to odhadnout, aby mi to vlezlo na ten papír, takže 1 N, 1 cm. Tak od působiště naneseme úsečku o velikosti síly, což pro nás je 6 N, takže 6 cm. Tak já tady vyznačím těch 6 jednotek. A vyznačíme sílu. Nesmíme zapomenout, že každá síla má působiště, velikost a směr daný šipkou. Takže tady je síla daná. Takže tato naše síla, kterou jsme znázornili, má velikost 6 N, směr má doprava a působištěm je tady tento bod. Tak, můžeme shrnout. Takže síla je fyzikální veličina, která nám popisuje vzájemné působení těles. Značí se velkým písmenem F a jednotkou je N. Je určena velikostí, směrem a působištěm. Působiště je místo, ve kterém ta síla působí. Velikost je dána tou délkou té úsečky, kterou pomocí které znázorňujeme sílu. A směr mě říká, jestli bude působit ta síla doprava, doleva, nahoru nebo dolů. Sílu znázorňujeme tedy to je úsečka a tím, že má šipku, tak se jí říká orientovaná úsečka. No a známe různé druhy sil, gravitační, tíhovou, třecí, magnetickou, elektrickou a tak dále. Tak jenom opět připomenu, pokud byste se chtěli podívat na další videa, tak tady na této adrese naleznete další videa do fyziky i do matematiky. Tak, já se s vámi rozloučím, ještě jenom připomenu, znáte toho pána tam na tom obrázku? To je pro nás velice důležitý pán. Slyším to, slyším výborně, Isaac Newton, a to je právě pán, po kterém je pojmenována jednotka síly, 1 N. Takže těším se s vámi u další hodiny. Naschledanou.